parla tutto reale, quindi spera per vedere. Mentre siete normali, vero? Normali dritti rimane. Tu figli uni, oh, te no. Normali dritti rimane, quando si dovamo, cioè. Come però. Però, a co udělá te? Aby jste nechtěli, aby tohle u vás viděla učitelka. Já to z toho úplně krásný, normální obrázek. Pane, debile! Mám zde péro ze začátku. Taky to bylo péro, ty debile. Pak. Ještě jednou zmrdá na kupu tě. Příspěvek, Ola Čapka.